Dobrý večer, dámy a pánové. Je mou milou povinností v rámci cyklu Potřeba krásy přivítat třetího hosta. Nemůžu říct úplně kamarád, ale dávného známého. Pěla Šezer už mám opravdu mnoho let. A když jsme se s Lucí Šikovou, s naší kurátorkou, bavili o tom, jestli galerie snese i takový druh osobností, tak říkala samozřejmě, že ano. Tak mi bylo jenom radostí to domluvit a chci říct, že ten cyklus Potřeba krásy je směřovaný k výstavě, která bude příští rok. Její téma je krása. V podstatě tabu téma v oblasti výtvarného umění mnoho a mnoho let se vlastně o kráse nesmělo mluvit, protože to bylo něco nepatřičného. A jak když jsem si tak představovala, co chytrého tady chci říct, tak mě jenom napadlo, že vlastně když se, co to znamená ta krása, a když se přehodí ty písmena, tak je z toho sakra, neboli posvátné, neboli svaté. Takže já si myslím, že tím bych to asi ukončila. Chtěla bych vás ještě pozvat na další cyklus, další přednášku z tohoto cyklu, která bude 21. dubna zde. A tentokrát si teda ujmu té přednášky já. A ta se jmenuje Dně molekuly krásy. Takže kdybyste chtěli, tak přijměte pozvání a teď už pěre. Dobrý den, já se pokusím, pokud to bude trochu možné, hovořit bez amplifikace. Ono to tady má takový hezký dozvuk, takže bude malinko jako v kostele. A ještě předtím teda než, protože já se přiznám, že už několik dní si skutečně velice lámu hlavu, jako co bych měl vám já říkat o kráse. Sám jsem na to zvědavý. Ale ještě předtím bych pozval Milana, který tradičně by trochu byl takovým předskokanem. Já se těším na dobu, kdy se ty naše role obrátí. Tak pojď. Dobré odpoledne. Já doufám, že jsem pro vás dostatečně krásný. Když už teda, aspoň abych to tady nenarušoval moc, tak jsem se učesal a tak. Já začnu úplně zase naopak. Jo. Přivezli jsme i knihy, protože si myslím, že to, co ochutnáváte na přednáškách, je smetana. A ta skutečná práce přijde po tom, co sníte tu smetanu, pak ještě nějaký dortík, no a teď, až skončí ty sladkosti, tak je potřeba se ponořit a začít opravdu papat to, co jsme si navařili. A já jsem tady přivezl knihy, říkám to, vždycky se mi to nechce říkat už nakonec, tak to řeknu na začátek, výjimečně nějak. Jsou tam knihy, prodáváme je za obyčejný peníze, komu je to proti srsti, knížku prostě ukradne. Nebudu vám je jako nějak nutit ty knihy, ani výměnu těch peněz, my si teda hrajeme na výměnu, to je pro mě ta krása. Já jsem si říkal, co to je ta krása? Jarda Dušek kdysi, vlastně když jsme byli u Hada, já nevím, jestli si to Pér bude pamatovat, je tak 15 let, jo. Najednou tam někdo na stole, měli jsme tam nějaký štěbetelky u stolu a on jako, a co to je ta krása, Jardo, a tak. A Jarda říká, já nevím, co to je krása, to je pro každého něco jiného. A tak jako se ptal každého, obrátil se na mě a říká, Milane, co to je pro tebe krása? A já jsem říkal, teda, vidíte, jaký jsem debil, jako já jsem, naopak, on říká, co je smyslem života? A ze mě vypadlo, ani jsem nepřemýšlel, já jsem říkal krása. Oni se ptali, co je smyslem života? A on jako, že pro každého, já už jsem v té kráse tak ponořený, že jsem začal z té druhé strany, ale on je to totéž. Jo? Pro mě je krása, to je ten smysl toho života, protože jinak co? Jinak bychom tady plnili povinnosti a tak dále. Ale já to nechám na Pierovi, to je takový téma, ať se v tom pěkně potom usmaží. Ale pro mě je krása, když je výměna mezi lidma, když je nějaká výměna, když to lidi baví mezi sebou. Takže nás baví, když za ty knihy dostáváme ty papírky peníze nebo nějakou dobrotu, flašku, to je jedno, co to je výměna.
Protože my potom výměnou zase za to můžeme natisknout další knížky a on to tak jede, nebo si dáme něco dobrýho. Vlastně ve chvíli, kdy s váma nesouzní ta cena, tak si stanovte svoji cenu a řeknete, tahle knížka, dám tam kilo, ať se... To bylo výborný, to já jsem to takhle jednou řekl a přišel takový fakt zvláštní týpek a říká, já si to cením na kilo, tu knihu. Můžu takhle? Říkám, já vám mám říkat, co máte vydělat? Já jsem vám jasně otevřel to pole. Udělejte, co potřebujete. Tak já dávám kilo. Vzal si knížku a šel domů. Jo? Proč ne? Jo? Nemám s tím jako problém. Tak on šel pod most. Je to taková. Právě. Jo? Jestli si myslí, že mu to bylo jeho poslední kilo. Asi jo. A hodně jsem si toho vážil, protože si nekoupil krabicák, ale knihu. Přesně tak. Dal aspoň to kilo. Jo? Takže s tím nemám taky problém. My vlastně preferujeme tu výměnu. Kdo opravdu má pocit, že si to má, já to myslím vážně, fakt jí šlohněte tu knihu, není tam ani namířená kamera. Nikdo to neřeší. Jo? Prostě to vemte, dělejte jakože, ale normálně odejdete, žádný problém s tím není. Kdo má pocit, že knihy jsou na prd, že se s tím nebude trápit, že tam tak jako volně leží peníze, berte si peníze. Jo? Měl bych radost z toho, kdybyste si aspoň řekli, mě to teď změní život, ty Pierrovi peníze, ty Milanovi, tam jsou a teď já jako potřebuju. A teď jdu měnit ten svůj život, udělejte to. Skvělý, pokud z toho budete mít navíc radost a přinese vám to nějakou krásu do života, perfektní, poberte to všechno. A kdo bude mít i tak málo, tak si vemte i knížky, i ty peníze. A já vám ještě v autě nějaký máme, pak si řekněte, já vám to dám i s taškou, jo? Důležitý bude, jestli proběhne výměna. Pokud prostě tam bude něco, co nám udělá radost, co způsobí tu krásu, proč ne. Takže takhle my to máme jednoduše. Jsme docela jednoduchý v tomhle. Dokonce někdo říkal na jedné přednášce, co když se vám tam něco ztratí z těch peněz? Jako říkám, s tím já právě počítám, to je v pořádku. A musím říct, že většinou je tam peněz o trochu víc, protože lidem se zdá třeba 350 korun za knihu, jakože je to dobrý, ale že nemají tu topáďu, tak tam hodí 400 a řeknou, to je dobrý, nebo si někdo vezme. Já to oceňuju prostě, protože je to něco, co mě dělá radost, když to můžu šířit, ty knihy a tak dále. Vlastně tak nějak vezmu to úplně teď skokem, kdy ty knihy víceméně znáte. Mně se na tom líbí, že i ty Zmrdi, ty červení, na tom Zmrdských vstání, to je kniha, která vyšla asi před 3 lety, dejme tomu, že i ty Zmrdi se proměňujou. Někteří z těch Zmrdů dokonce už si neberou ani servítky, už si ani na nic nehrajou, už prostě vystoupí na veřejnosti a už ani nehrajou tu hru. To je totiž krása této doby. Že už se ta maska nedá tak jednoduše pořád nosit, stojí to hodně energie, takže už to tak jako vidíme a to je pro nás signál, že se můžeme začít taky chovat normálně i mezi sebou, i v rodinách nemusíme hrát tyhle ty role. Já jsem toho v tom Zmrdstvých vstání pochopil docela hodně a čím dál tím víc, musím říct, že chápu, že tu roli toho Zmrda svým způsobem, nemyslím to takhle ostře, na sebe bereme často i v těch nějakých z těch výchovních důvodů, my vůči dětem často. Jo? Já jsem to velmi rychle, když jsem to uviděl u sebe, tak jsem to velmi rychle začal detekovat a opouštět, protože není to moc příjemný vlastně někoho kárat, někoho stavět do role viníka, do role obviněného a tak dále. Nedělá to, není to žádná krása. Když je tady smysl té radosti jako, a krásy, jako, tak si říkám, co to jako má být. Takže jsem si říkal jasně. A v tom Zmrdstvých vstání je krásně vidět, že když se člověk vzdá tady těchto z těch energií, tak i přesto, že ho ten starý svět bude nutit a zatahovat ho do těch her a bude říkat, ale počkej, to s náma musíš pořád hrát, teď nechceš to přece zadarmo, teď tady energie, dražší, pojď, jako jedeš. A někdo řekne, ne, mě už to nezajímá, já už pojedu jenom podle toho svého pocitu, podle toho svého srdce, já chci, aby to byla radost, aby to tvořilo, aby ta moje činnost tady zanechala krásu. Je tady ten kostel, je tady opravdu moc pěkný. Jsem si říkal, ta architektura, ta ladnost. Já tam rád chodím na tu věž, tam je teda opravdu, je to moc pěkný. A to je ale hezký, když to někdo stvoří tak, nebo tenhle ten prostor,
že ho vytvoří tak, že na člověka dýchne krása. No, takže v tom zmrtvých vstání vlastně si můžete krásně projít cestu i těch zoufalců, kteří pořád ještě věří tomu, že je potřeba jet to starý, i obdivovat odvahu toho Olafa, který vlastně nějakým způsobem se musí rozhodnout, jakou tu cestu půjde, jo? Jako ten rytíř jakýkoliv, jestli udělá nějaký ten krok k tomu, že už se rozhodne a obětuje klidně všechno. Jo? Je to moc pěkný, protože podle mě jsme v tom všichni podobně. Někdo dělá hrdinský skutky denně, někdo se k tomu chystá, každopádně vždycky se k tomu jako už se vlastně jenom skláním k takovým lidem, nebo před tím, co oni dělají, protože když vidím, že to ten člověk dělá pro to, aby okolo sebe šířil tu radost, a nedělá to proto, aby se z něčeho vykoupil, nebo aby jako si to zasloužil, nebo to je pak radost, když to vidím. Ne obětoval se, ale prostě dělal tu radost. No, to je krása. No, já nevím, jestli ten Indios budu vůbec říkat, já ho řeknu asi a konec. Máme tady Den svatého Ignora. Těžká knížka, těžká, jsem říkal, leta páně, 15 let, jsem říkal, těžká, nepouštějte se do toho, těžko se to čte, vracíte se, sahá to někam do vaší hlubiny, může to sáhnout, někomu třeba ne. Znám i lidi, kteří řekli, moje bývalá žena vlastně, ta to přečetla a říká, zkaž Pierovi, že ta cesta, žlutá cesta, ta je skvělá, to je dobrý, to jsem... Ale ten Ignor, to je, kdyby to bylo nějaký nedodělaný, to je nějaký úplně neúplný. Takže každý jak chce, každý si z toho nabere to, co potřebuje. A teď jsme se zrovna bavili na takový předvečeři s Pierrem, že ve chvíli, kdy člověk, že to je radost se vrátit k té knize, že se tam v té knize znovu objeví v tom odstavci klidně, který jsem už četl, úplně jiná rovina, podle toho právě, na co člověk je připravený. Těch rovin tam je hned několik. A to už jsem dlouho neříkal, hele, taková specialita. Ta kniha je sice drahá vlastně svým způsobem. Není za 100, je za 350, řekněme 400 korun klidně. Ale když ji čtete po druhé, už je za 2 kila. Jenom. A když ji přečtete 4x, tak je za tu 100. A má pěknou vazbu, pěkně se to drží, nešpiní se to. Té investice. No, i do Ignora se vracím rád už 15 let, je to, fakt je to šílený, 2008, no, tak 13, no, nebo tak nějak, no 15, 14, to je jedno. Prostě je tady s náma dlouho. Vážený čtenáři, kniha, kterou máš v rukou, je knihou nebezpečnou. Přímo v tomhle tom. Takže teď jsme někde byli a říkal jsem nekupovat, žijte dál svůj život tak, jak ho žijete, dojděte na přednášku, slízněte smetanu, ono vás to osvěží, dá vám to dobrý pocit z toho, že žijete, ale dál se do toho nepouštějte, protože budete muset ten starý život pravděpodobně opustit potom. Takový ty jistoty, ty věci, které krásně jako fungují, vypadají na povrchu, na leštině. Bacha na to. Takže Ignor, nebezpečná věc, sebereflexe určitá, tam může najít potom už takový skulinky, že už se z toho nevyhrabete původní. Cesta je jednoduchá, krásná, nádherná novela, už to ani není román, takže kdo hledá jenom takový jako takový tobogán, sveste se na cestě, cesta je nádherná v tom, že se čte krásně, čte se tak, že je člověk jako kdyby pořád jednou nohou v pohádce nějaké. Jo? To si člověk říká, co to jako je, kde to byl ten chlap, když to psal, protože jednou jste v budoucnosti, jednou se vám objeví dědeček z minulosti, jo? Jednou se díváte prostě na město z úplně jiné perspektivy, pak se dostáváte do podzemního světa. Je to vlastně pohádkový svět, ale pořád ta druhá část vlastně člověka ví, že to je realita. Akorát my zapomínáme na tu druhou část, zapomínáme ji žít, protože jsme pořád ponoření v něčem. Ta cesta teda tam mě jako taky probouzí pěkně. Já jsem si dřív myslel, že už ji mám zvládnutou, že jsem ji párkrát jako projel, v té vaně tam se dá projet. Ve vaně, když si pořád dopouštíte teplou vodu, se dá rozjet, jako přečíst i půlka té knížky, jo, tady té cesty. Ignor ne, to je na několik měsíců. No, pak tady mám Sílu archetypu ženské duše. To je, prosím vás, kniha, kterou
povinně bude muset přečíst každá žena, která se mnou chce sdílet obydlí. Říkám nadneseně. Ale je to proto, že skrze tu knihu já třeba jako chlap jsem mohl poznat trošku ten ženský svět a zase musím jenom odstoupit od toho, co ty ženy vlastně signalizují na mě a musím říct, hele, bacha na to, tam je něco, čemu nerozumíš, ale můžeš tomu být jako tak nějak jako s obezřetností, pěkně vnímat to, konečně můžeš začít, nemusíš být furt hluchej, slepej k tomu ženskému světu. Mně to teda hodně pomohlo. Pierre k tomu napsal předmluvu, že se mu to hrozně líbilo, protože ta ženská si něco prošla v životě opravdu, to je Ingrid Tumová, která k tomu nafotila famózní fotky. Tak, aby ten archetyp z té knihy vlastně čišel. To znamená, tady je prostě, pokud je to kněžka, tak když se zadíváte na ten archetyp té kněžky, tak prostě tam to jako je, má to v očích, má to v tváři. Hledala na to vždycky ty modely, hledala fotografku, byli na tom místě, aby to vystihli. Podobně jako ve Zmrtvých vstání a Dnu svatého Ignora, který jsou ilustrovaný, a tam právě se ozvali dokonce ty lidi sami. A ona se ozvala taky. My nikdy moc nehrabeme někam do toho. Pěr akorát tahá ze šuplíčku, píše a takhle to předkládá vždycky, až má pocit, že je to hodně zralý. A tady se nám ozvali ty ilustrátoři a musím říct, že teda je to, ty knihy dostaly úplně zase novou úroveň. Protože já třeba, když to čtu v té vaně a najednou dojdu k nějaké ilustraci, tak já jsem schopen do ní zírat třeba, já ani nevím kolik, jo. Ale běží mi, já na to koukám, ale běží mi okolo celý příběhy, jo. Takže taky to funguje takovýmhle způsobem, takže ty knihy jsou tímhle vymazleny. No, Pierre tam napsal úvod k té síle archetypu ženské duše. Ani už ho nebudu opěvovat. Je třístránkový, přečtěte si ho klidně tady, ať to nemusíte platit, anebo to ukradněte, jak jsem říkal. Vytrhněte si to z toho domu. Ty tři stránky jsou famózní, nebo si jako jo, je vyfoťte, protože to je vlastně takový shrnutí, že jsem... Já jsem padl fakt jako úplně pod stůl málem, když jsem si to přečet. No a pak tady máme poslední knihu, která, pokud jste o nějaké knize uvažovali, tak tuhle ne. Protože je nějakým zvláštním nedopatřením vytištěná velmi malinkým drobným písmem. Osmičkou, prostě písmem nesmyslně. Prošlo to přes korekturu. Jako, no, to je jedno, proč to tak je. To už to tak je. Prozřetelnost zasáhla. Ale... Při troše dobré vůle, při troše dobrýho světla se do toho dá začíst. Nebo lupou, nebo brýlema, nebo něčím takovým. Kapitola terapie. Mě vždycky pobaví, jak Pierre začíná ty kapitoly. Stačí jedna věta. Kapitola terapie tady. Vyloženě zábavná vsuvka ještě nastala, když Siréna začala zachraňovat naše manželství. Siréna říkal... tam v tom jedné ženě své, které do té doby tak systematicky destruovala. Mně se to strašně líbí. Úvod, který nacházíme hned na začátku knihy. Jo, že to má takový všechno přesahy a spojitosti. Indeos je kniha, která vlastně sahá mnohem, mnohem dál do našeho prostoru, než si umíme představit. Protože zatímco, podle mě, třeba Den svatého Ignora nás nutil hrabat se v sobě, objevovat něco a tak dále, získávat určitý druh náhledu a určité pevnosti, jak říká integrity, tomu slovo úplně, ale taková určitá celistvost, pevnost moje, se díky tomu nějakým způsobem začíná skládat. A Indeos říká, existuje tady něco mnohem, mnohem širšího a většího, co nás široce přesahuje. Ve chvíli, kdy tu knihu začínáte číst a ocitnete se v pekle na zemi, někde prostě v nějakém manželství, který je naprosto neskousnutelný, ten stav je šílený a postupně se začínáte dostávat dál, až se začnete setkávat s silama, jako je slunce, jako jsou jednotlivý planety, jako jsou jednotlivý síly, které nás vysoce přesahují a permanentně jsou tady s náma, i když je vytěsníme, oni něco dělají. Pak s nima samozřejmě nemůžeme komunikovat, pak to nemůže fungovat dál, že jo, v tom životě pořád někde narážíme, obvinujeme druhý. Ale ve chvíli, kdy jsem četl ten Indeos a zdaleka ho nemám zažitej, nemám ho zdaleka přečtený v tom smyslu, že bych ho pochopil. Teď mi Pierre tam líčil nějakou kapitolu vlastně s Uranem a já jsem zjistil, že já jsem to asi nějak nevnímal, když jsem to četl. Jo? Takže klasika, situace běžná úplně, prostě mám tam
díry v tom, ale to, co to se mnou udělalo, když jsem se ocitnul ve slunci při čtení, v kapitole slunce, se mnou otřáslo natolik s tou, myslím, s tou myslí, s těma programama v té hlavě, že to se vypnulo úplně a já jsem si prožil něco, jako je pocit domova, pocit úplného klidu, pocit toho, že ať bude vztah s mojí nejbližší jakýkoliv, ať budou děti to v životě dělat jakkoliv, pořád jsem tady pro ně a pokud budou chtít, jsem tady, pokud nebudou chtít, počkám, nebudu se do ničeho srát, tak jak jsem to dělal doteď a určitě to ještě dělám. A vlastně ta kniha mě takovým způsobem naladila, že když jsem potom četl její poslední část, která, to je totiž zvláštní věc, že ta kniha byla vlastně napsaná, Pierre ji napsal právě proto, aby čtenáře připravil na to, co přijde potom. Protože potom existuje, potom následuje, já nevím, kolik to je, 30 stránek, takového poměrně hustého textu, který byl, my říkáme, nagooglený, nevím, jestli se to nemusí vypípávat už dneska, nagooglený kivadílkem Pavlem Černým. Ten člověk, pokud mu řeknete, že byste něco potřebovali zpracovat, že byste se chtěli stvořitele na něco zeptat, tak říká, jo, jo, počkej, tak já se pak na to naladím, já ti dám vědět. A odpověď, která přichází, je vlastně šokující pro tu hlavu, ale ulevující pro to srdce, nebo pro tu bytost, nebo něco ve mně. Protože to zasahuje přesně to místo, o kterém jsem neměl ani tušení, že se to toho týká často u mě. A on tam má velmi, velmi krátký odpovědi. A je to takový dialog, jo? A tady má třeba kapitola 1.4.2016, tady má rovnou, jo? Polož otázky, říká stvořitel. A on říká, za prvé uprchlíci, za druhé atentáty. A teď on, ať jedna, úplně strohý, čistý vysvětlení, nepolitický, ničím nezasviněný, takhle to jako je, ber nebo nech bejt. Něco, co neurazí, může to popudit něco v nás. Ale někde uvnitř cítíme, že to je jako v pořádku. No. Takže tohleto on tam předkládá a myslím si, že je to dobrý nápad napsat předtím tu knihu, aby člověka přeladil na to, že tady jsou fakt věci, které nás nejenom že přesahují. To by bylo špatně. Protože vždycky, když já teda osobně mluvím se stvořitelem, tak on vůbec není v té rovině toho, že je něco na, jo, že něco chce jako se někde vyvyšovat. To není v tomhletom směru. Přesahuje nás to tím, jak bych řekl, rozsahem toho, že tam je vlastně všechno. Ale je to partnerství na prvním místě. Dokud se my stavíme nějak jinak, nemůže tam dojít partnerství. Ve chvíli, kdy já přijdu jako partner, což jsem se klepal teda jak ratlik, ale po pár větách došlo k uklidnění vlastně a říkal jsem si, jasně, jak jinak by to mohlo být. Tak jak to mám já, tak to přichází zpátky a je to tak mezi lidma. Hrozně mi to uklidnilo. No, tahle ta kniha, ta sahá hodně hluboko. Ale je malýma písmenkama, takže není pro čtení vhodná. Je to jako nahrávka pořízená moc potichu. Musíte hodně dávat pozor, kde to tam v tom šumu najdete. Takže varuju před tím čtením vždycky, abyste nemohli reklamovat, abyste nemohli psát, co jste to napsali, co jsem si to koupil, chci to vrátit. Chci vrátit svůj původní život. Takže to je tak jako ten můj komentář k tomu dnešku, že jsem vlastně hrozně rád, že nás ta krása těch knih zasahuje, protože tu knihu, když si vlastně otevírám ve chvíli, kdy já tomu říkám v prdeli, pardon, jo, když je to takový ten název pracovního, to nemyslím jako, že by to mělo být něco zprostého, ale já to říkám, tak to jsem v prdeli, prostě, když se něco stane takovýho. A já, když to neumím moc zpracovat, tak já prostě jdu, otevřu si tu knihu někde a po chvíli čtení se něco urovná, že to uvidím z jiného úhlu, jo, mně se to takhle děje, protože podle mě tam ta krása v těch knihách je od začátku do konce. V té harmonii, se kterou je to psaný, s tou určitou nevtíravostí, ale pevností, která tam je, takhle to je. A pokud si tohle chcete užít, tak
tak veselé ručně. Ale varovali jsme vás. To je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Děkuju. Tak počkej, kde já to mám? Jo. Tak. Dobrý? Tak, skvělý. To jde. Já zasunuju, ty otevíráš kapsu. Ups. Ups. Ty otevíráš kapsu, já zasunuju. Já otevírám kapsu. Tak. Tak, prima. Já jsem úplně zapomněl, že otevírám kapsu. Já děkuju Milanovi za ten úvod. V závěru už se zdálo, že holčička trpí. Ale nemyslím si, že by za to mohl Milan. Uvidíme, jak brzo začne trpět mým přičiněním. Pojďme teda soustředit naší pozornost na fenomén krásy, protože to je fenomén, který asi zaslouží pozornost. A zároveň je to fenomén, který v jistém smyslu připomíná něco, proto to asi bylo to tabu dlouho a je to pořád vlastně nějaký tabu. Protože o některých věcech by se ani mluvit nemělo vlastně. Některé věci by se neměly jako pouštět do toho prostoru v tom smyslu, že se tím jako ruší. Jo, jako mám občas pocit, že my v Evropě jsme takový týpkové, který jako kdyby se cítí ohroženě tím, že motýl je živej a letí a já když o tom mluvím někdy s některýma lidma, tak jim říkám, všimli jste si, jak motýl polovinu toho letu plachtí a oni jako nevědí, o čem je řeč. Jo? Některý jo, samozřejmě, jo? Ale v tom je ten rozdíl. Jo? Pak mi někdo píše, on fakt plachtí. To jsem nevěděl. Já jsem myslel, že prostě on furt jako třepotá těma křídlama. Je moudrý, prostě je šikovný, proč by to dělal, jako proč by vyvíjel zbytečně energii. Jo? Pak se člověk ptá, co je to teda... Ta krása podu, jo, my ho připíchneme a řekneme, tohle je motýl, jo. Ale to není motýl. To s motýlem nemá vůbec nic společného. To je prostě nějaký relikt, který jsme si připíchli na nástěnku. My jsme to definovali, tak jsme to pojmenovali a tím jsme to zabili, jo. Jo, mám rád to, co říkají vlastně Indiáni, setkali jsme se s tím vlastně v momentě, kdy jeden subatomární fyzik nám vykládal, že oni jako, když mluví o kvantové povaze vesmíru, což jako je to prazvláštní, jo, že Evropan objevuje kvantovou povahu vesmíru díky přístrojů. A baví se o tom jako s lidma, který považujeme za primitivy. A oni jsou znalejší než ten Evropan. Evropan je z toho udivený, že vesmír má kvantovou povahu. A Indián mu říká, to je dobře, že jste si toho konečně všimli. Máme z toho radost, že i vy už to také objevujete. A vlastně ten Alan Wolf, myslím, že nám vyprávěl, že oni si na tyhle ty, když mají takový porady, aby si vyměnili svoje zkušenosti, které sbírají, tak rádi zvou šamany, protože šamani mají ještě hlubší ponětí o téhletý povaze. A teď právě vedou nějakou debatu, že jo? Jsou vstřícní, jsou otevření. A najednou ten šaman říká, vy se nikdy nedomluvíte. A Wolf říká, jak to myslíš, proč to říkáš? Teď vidíš, že jsme otevření, vidíš, že jsme k sobě vstřícní, my se chceme domluvit. A šaman říká, ale vy se nedomluvíte. Nikdy. No počkej, to mi teda vysvětli. No, protože váš jazyk vám brání, abyste se dohodli, abyste se domluvili. Jak jazyk používáme, abychom se právě domluvili? Ne. Váš jazyk způsobuje to, že se nedomluvíte. Tak nám to prosím tě vysvětli. A on jim říká, všimli jste si, že váš jazyk klade důraz na podstatná jména? Proto jim říkáte podstatná jména. Učej vás to už od malička. To je slunce, to je tráva, to je motýl. Kladete důraz na podstatná jména. No a subatomární fyzikové říkají, no a
měli bychom klást důraz na něco jiného? A on říká, samozřejmě, že byste měli klást důraz na něco jiného, protože podstatná jména reprezentují mrtvé věci, mrtvé skutečnosti. Ono to vypadá, že to tady je. Ale vy jako kvantoví fyzikové přece víte, že to tu není. Ve skutečnosti. Ve skutečnosti je to nějaký druh iluze. A vy z toho děláte podstatné jméno. A protože si myslíte, že když upevníte prostě něco do svěráku, aby se to nemohlo hejbat, takže že potom jste se toho jako dotkli, že potom tomu jako rozumíte. A právě proto, že kladete důraz na podstatné jména, tak se právě nemůžete domluvit. To vykládáte někomu, kdo v tom světě je zakletej, že jo? Jak někdy říká Jung, chcete studovat duši, ale nemůžete z ní vylézt ven. Vykládáte někomu, kdo je zakletej v podstatných jménech, že podstatný jména, důraz na podstatný jména, mu brání v tom, aby pochopil svět, že jo? Mark Twain říká, obalamutit lidi není tak složitý. Velmi složitý je umožnit jim, aby pochopili, že byli obalamuceni. To je ten problém. A tak Indián prostě trefil hřebíček na hlavičku, že jo? Podrážděný Evropan nebo Američan říká, no a vy jste chytrý Indiáni, tak na co kladete důraz vy? A on říká, no samozřejmě, že na slovesa. Samozřejmě, že na slovesa. Protože slovesa vystihují podstatu vesmíru. A tou je pohyb a proměna. Dnešní vesmír není včerejším vesmírem. A není ani tím zítřejším. Žije, dýchá, prožívá, učí se a proměňuje se. To je jeho základní vlastnost. Proto se nemůžete domluvit. A teď on jako samozřejmě těžko jako zase to pobíral, že jo, takže on říkal, tak já vám řeknu takový příklad, abyste to trochu chápali a vysvětloval, to pro mě bylo nesmírně zajímavý. On říkal, tak co třeba ten velký indiánský náčelník, kterýmu vy říkáte sedící bík? To je přece způsob, kterým překládáte ten název, to jeho jméno, sedící bík. No ano, no ale tak to není. To není sedící bík. To je, a teď jim vysvětloval, že právě šamani, jeden z velkých úkolů, který šaman má v tom kmeni, je, že učí ty indiány, aby pochopili, kdy skončil lov. Protože indiáni jdou lovit bizony, dostanou se do vášně lovecké. Jednou mi to říkal jeden indián, držel v ruce nůž a měl takový zvláštně rudý oči a říkal, zažil jsi někdy loveckou vášeň? Já jsem říkal, no, to nevím, ale vidím, že na tebe to nějak jde. No, a samozřejmě lovecká vášeň potom zabraňuje člověku, aby jaksi se včas zastavil. A proto ten šaman jim vysvětluje, že lov bizonů končí ve chvíli, kdy bizoní samci se posadí a vlastními těly chrání jalovice a telata. Jakmile se ten bík posadí a vlastním tělem před těmi lovci chrání tyhle ty ostatní členy toho stáda, tak skončil lov a ten indián to má poznat. Má poznat, že skončil lov. To znamená, že to není sedící bík. To je nastal okamžik, ve kterém se bík posadil a proto lov končí. Vysvětlujte to Američanům. Jo, že vlastně jméno tohohle indiána říká toto. Jo, myslím, že Američani to nepochopili dodnes. Máš lov evidentně neskončil. Jo, pokračuje dál. A tak tedy v tomto smyslu, když budeme uvažovat o tom, co to je krása, tak bychom možná, protože mě to zajímá z hlediska té hlubinné psychologie, tak bychom možná mohli říct, že okamžik krásy nastává v takovém zvláštním zázračném momentě, ve kterém jinak různorodé energie, které směřují každá trochu jinam, tedy jsou v podstatě přirozeně chaotické, to je původní povaha vesmíru, tak tyto různorodě směřující energie se vlastně potkají, protnou a vytvoří dojem harmonie, zážitek harmonie. Říká se, že jeden z hlavních smyslů toho, proč tady existuje člověk na této planetě, nespočívá v tom, aby stavěl paneláky, kanalizaci, automobily. To není jako, to si tady člověk dělá možná právě proto, že se trochu míjí se svým nejpodstatnějším
posláním, kterým je oceňovat krásu stvoření. To je to poslání. Člověk vlastně dostává privilegium oceňovat krásu stvoření. A samozřejmě, že jak říká Zadrobílek, že jo, je velvyslancem zvěře. To taky vysvětlujte dnešním lidem, že jsme velvyslanci zvěře. Běžte do prasečáku a vysvětlujte prostě, že jste ten velvyslanec. My jsme ti velvyslanci. Je to složitý. A samozřejmě hledejte tam krásu. A zkuste ji ocenit. Jo, jak říká někde chlapík, který studoval celý život chování zvířat, tak on říká, je velmi zvláštní, když pozorujete rozdíl mezi domestikovaným zvířetem a zvířetem, který žije divoký, neboť všechna domestikovaná zvířata původně jsou sebraná z divoké přírody. Když se nenarodil ve chlívku. Jo, původně to prostě byla krásná divoká zvířata a on právě říká, je to velmi zvláštní, cokoliv člověk začne domestikovat, stává se čím dál ošklivějším. Čím dál ošklivějším, prostě, včetně člověka samozřejmě. Jo? Já jsem viděl jednou, to bylo fantastický, možná to znáte, že jo, byl takovej, běhalo to, kolik ty lidi snědí toho jídla. Byla tam vždycky jako klasická čtyřčlenná americká rodina a oni jako dávali akcent na to, co měli teda na tom stole, protože to bylo myslím jako týdenní potrava, teď to jestli bylo za měsíc nebo za týden, ale jako u té americké rodiny to fakt teda bylo jako úctyhodná hromada. Jo, tam snad tenhle stůl zvětšte čtyřikrát, jo, a pak teprve se vám tam vejde všecko, co ta rodina sní za ten týden. Postupně se stůl zmenšoval a mám dojem, že v Nepálu tam to bylo takový nejzoufalejší, tam bylo, já nevím, taková hrstka nějaký rejže a trochu nějakých fazolí a to tak bylo asi všechno. To bylo to, co mělo budit naší pozornost a já se přiznám, že vzhledem k tomu, že se zabývám tou psychologií, tak mě tohle ani tolik jako nezajímalo. Já jsem se koukal na ty lidi, který stály vedle těch stolů. Američani skutečně, já nevím, jestli slovo zoufalství může vystihnout jako auru, která z nich vyzařovala. Jo? Nejde jenom o to, že měli docela slušnou nadváhu, ale jde i o to, co vyzařovalo z jejich očí, co vyzařovalo z jejich tváří, co vyzařovalo ze vztahů, které mezi nima jaksi byly, neboť to asi teda byla rodina. To bylo opravdový, já myslím, že zoufalství je slovo, který ještě furt jako něco říká. Tady bych spíš řekl, že to byla taková zvláštní jako blátivá šeť. Opravdu jako, a ty Nepálci, co stáli vedle toho hrachu, měli tam hrstku hrachu, trochu rejže a pár nějakých jako bobulí. Vysmátý, zdravý, šťastný, prostě krásný. Ty lidi byli krásný, jo. A tak teda si myslím, že ten pán, který na to upozornil, měl v jistém smyslu hlubokou pravdu, neboť vlastně tím, jak se my domestikujeme, tak ztrácíme přirozenou krásu toho divokého svobodného tvora. A fascinovalo mě, když říkali, že vlastně když Kolumbovci přivezli ty prasata do Ameriky, tak se jich pár jako zaběhalo, tam původně prase nebylo, to jako v Americe není původem toto zvíře. A když se tam vrátili za x nějakých let, tak tam běhly normálně divoký prasata. Z těch růžových jako selátek. Jo, poněvadž se vrátili zpátky do svého přirozeného prostředí a znovu nabrali podobu, která jim byla daná stvořitelem. Divokýho, nádherného, svobodného tvora. Věřím tomu, že i nás by něco takového potkalo. Pokud bychom přišli o dobrodědí naší skvělé domestikace. Takže v tomto smyslu bych řekl, že pokud teda hledáme krásu, tak ji asi nejlépe najdeme, ale pro nás to může být už trochu těžký, ale přece jistě víte, že když se zahledíte do hvězdné oblohy, anebo vyjedete někam do přírody, raději do nějaké divočejší přírody, tady vám stačí se kouknout na České středohoří a pocit krásy se dostaví okamžitě. Neboť jak se zdá, já se přiznám, že tak asi zhruba skoro 60 let
se pokouším najít chybu. Já už to možná skoro vzdávám. V tom původním stvořeném světě prostě chybu nenajdete. No, myslím, když teda vynecháte, když potom se do toho přiřadíte teda lidský svět, jo, tak tam máte opačný problém. Tam je trochu složitý najít něco, co opravdu jako je v pořádku a z čeho byste měli opravdu jako až do hlouby srdce dobrý pocit. Jo, jinak myslím, že rozpaky jsou to hlavní, co člověka tak jako provází, když takhle se tady narodí jako člověk a jako člověk tady žije. Takže v tomto smyslu právě Indián například říká, že vůbec nechápe, proč by měl stavět kostel, vůbec nechápe, proč by měl stavět jakoukoliv stavbu jinou, než ta, která mu pomůže přežít zimu a schovat se před deštěm, protože si nedovede představit, že by postavil něco, co bude krásnější než strom, než vodopád, než jezero. On tuto představu nemá. Říkal jsem jednou takový příklad, který mě fascinoval a mám dojem, že ho můžete najít u Ohieši. Je to taková drobná studie, drobná knížečka, která se jmenuje Duše Indiána. A on tam vlastně, protože byl poradcem několika amerických prezidentů a vlastně docela dobře poznal oba ty světy, dokonce zakládal, tuším, jako ten, navazoval na to teďka ten předposlední americký prezident, jako myslím to Trumpství, jo. I Trumpové to byli vlastně. No a on dokonce, myslím, že ten Ohieša nakonec, jako nakonec svýho života odešel úplně, jako i no, z toho bílého světa naprosto, řekl, že po všech těch letech, která strávil mezi bílým člověkem nebo mezi bílými lidmi, tak došel k tomu, že jediný, co nás opravdu zajímá, je biznis, je obchod. A řekl, Indiáni vědí, co je obchod, ale nestojí u nich na prvním místě. Jako v nějakým, někde tam je, jako v nějaký té hierarchii, ale prostě na prvním místě rozhodně ne. A žít mezi lidmi, pro které obchod je na prvním místě, je pro něj velmi obtížné, skoro až jako nemožné. Takže se sebral a odešel. A on říká, že ještě v době, kdy teda se pokoušel nějak s těma bílejma navázat nějaký kontakt a dělal právě poradce těm americkým prezidentům, tak za ním přišli nějaký indiánský náčelníci a říkali, ty mezi bílými žiješ už dlouho. Snad si jim trochu porozuměl. My nejsme schopni je pochopit. Pořád se na ně díváme, pořád se snažíme jim porozumět, ale nám se to prostě nedaří. My nevíme, o čem sní. My nevíme, co chtějí. Nemohl bys nám to, prosím tě, vysvětlit? Tak on si má vedl nějaký dlouhý hovory, který vůbec nikam nevedli. A on potom z trochu ze zoufalství je vzal do obrazové galerie. A řekli, toto pro bílé lidi je velmi významná věc. Obrazy. Oni je malují, oni je milují, oni nad nimi rozjímají, předávají jim pocit krásy. Pojďte, projdeme tu galerii. A tak Indiáni procházeli galerii, sledovali ty obrazy. A nakonec té prohlídky ten jeden z těch náčelníků řekl, děkujeme ti za tvoji snahu, opravdu si udělal hodně pro to, abychom pochopili duši bílého člověka. Ale asi se to opravdu nikdy nepodaří. Jak známe my bílého člověka, potká řeku a zabije ji. Potká zvíře a zabije ho. Otravuje vzduch. V městě bílého člověka je tolik pachu, odporného pachu, že my v něm vlastně nemůžeme ani být. A potom se tato bytost pomaluje, ona vezme nějaké barvy, pomaluje s něma plátno a u toho se dojímá. My to skutečně nikdy nepochopíme. Skutečně toto je pro nás něco tak vzdáleného, že je to prostě jako vlastně nepřijatelný. A možná bych ještě
Když už jsem se vydal touto stopou, tak bych chtěl říct ještě jednu věc, o které jsme se na tom shodli jednou s Jaroslavem, s kolegou, s Jaroslavem Duškem, který se vrátil z toho Machu Picchu a říkal, no, je to teda fascinující, samozřejmě, když vidíte tu stavbu, když vidíte vlastně ten důmysl, kterým je samozřejmě i tu krásu jistou, která z toho vane, ale říkal, můj nejsilnější pocit, který jsem tam měl, já jsem pak mu řekl, já jsem tenhle pocit zažil v kostele v Římě, v takovým tom obrovským. To je jako když zastřešíte Václavák, to je asi takhle velký kostel. On říkal, já jsem měl ohromně silný a narůstající pocit, že tito lidé, kteří postavili tyto stavby, museli něco velmi významného ztratit. Museli před něčím velmi významným jako odejít. Něco odešlo z jejich života. Proto museli vystavit ty stavby, aby si to jakoby připomínali, aby v nich znovu rezonoval nějaký pocit, který právě ztratili. Protože zřejmě na něco velmi podstatného zapomněli. Možná právě na to, na co Indiáni nezapomněli. A tak se zdá, a teď se dostávám vlastně k tomu, co nás učí ta hlubina psychologie, která právě velmi zajímavým způsobem se dostává až k analogiím alchymickým. Že tato ztracená krása, tato ztracená síla, tento ztracený smysl, to, co jsme opustili a opravdu to bolestně postrádáme, a opravdu se bez toho vlastně nedá. Tedy my k tomu hledáme tu cestu nějak náhradně, nějak tak to, co ten Indián vlastně jako realizuje, aniž by o tom měl přemýšlet, aniž by nejhorší, když ho na to upozorníte. To. Jestli Indián může mít problém, tak když mu začnete vysvětlovat tyhle věci, začne volat, že ho bolí mezi ušima a možná omdlí. Miluju tu historku, jak mezi Indiánama žil nějaký takový misionář a hodně jim vykládal o tom, že by měli se modlit. Mám dojem, že hodně pobavil, když jim řekl, když budete na Boha myslet alespoň 10 minut denně, uvidíte, co se ve vašem životě začne měnit k lepšímu. Jo? To vykládejte lidem, kteří jsou v tom Bohu, že jo? Vevnitř, jako. A oni, když ho pohřbívali, tak ten jeden říkal, vybavujete si, jak často hovořil o tom, že bychom se měli modlit? Ano, mluvil o tom vlastně skoro pořád. Nevíte někdo, proč tak o tom hovořil? A jeden z těch Indiánů řekl, asi s tím měl nějaký problém. Takže jaksi to, co nalezáme u Indiánů, samozřejmě pro nás je velmi zajímavý a inspirativní. Jediná otázka, kterou klade ta analytická psychologie a psychologie vůbec, je do jaký míry právě Indián potřebuje tyhle věci vědět. Zřejmě je žije, aniž by to potřeboval jako v tomto smyslu reflektovat. Jo? To je ten náš problém. Jo? My vlastně posilujeme tu reflexi a ta reflexe nás od toho vzdaluje. Tím pádem vlastně s tím ztrácíme ten kontakt a pak ho zase znovu hledáme. Možná, že v jistým smyslu můžeme přistoupit i na to, co řekl Jung, že Indián reprezentuje vývojový stádium, kterým jsme taky prošli a který už máme za sebou. Teď nevíme, jestli díky Bohu, anebo bohužel. Jako odpověď na tuhle otázku bych fakt jako nezávidím lidem, kteří jakoby fakt na to chtěli hledat odpověď. Jo. Jako já si na jednu stranu myslím, že možná Bohu dík, protože možná směřujeme k něčemu jako návratu k těm indiánským hodnotám, ale zřejmě daleko reflektovanějším a vědomějším způsobem. Možná, jo? Já mám dokonce občas pocit, že to je jediná cesta, která ještě jako dává nějaký smysl, poněvadž jak postupně je vidět, cesty, které nikam nevedou, jsou čím dál jako zřetelnější, jo? Jsou čím dál víc vidět, čím dál víc, jak si poutají naši pozornost a mám dojem, že nás docela slušně matou. Jo? Jako když teda vidím teďka, jak lidi o čem jsou schopní se spolu hádat. Takže ta analytická psychologie vlastně objevila a samozřejmě posléze ten Jung to ukazuje i v paralelách s alchymií, zejména v těch posledních pracech, myslím, že ta nejzajímavější je Mysterium Conunctionis, že v duši je jakýsi princip,
který říká, že i když jsme opustili tu jednotu a i když možná náhradním způsobem jsme jaksi nuceni projikovat to, co jsme opustili do toho vnějšího prostoru, mám dojem, že planeta se za chvíli ukáže malá na to, co všechno potřebujeme jako vyndat ven ze sebe. Jo? Místo toho, abychom to realizovali v sobě, tak my to jako chrlíme do toho prostoru. Jo? Myslím si, že při pohledu z vesmíru to musí být fakt zajímavý. Jo? Zajímal by mě jako časozběrný nějaký záběr. Jo? Jak to asi vypadá. Jo? Když postupně mě to vždycky přišlo, jak, že to lidstvo je jako takový slimák obrovský a obludný a za ním ten sliz takhle v podobě jako toho betonu a asfaltu a nevím čeho všeho, jako jak si v podstatě bych řekl, že o jaký kráse tady chceme mluvit. Jo, když se na tohle podíváme, jako kde tu krásu člověk vlastně má hledat. Ale zároveň, to je vlastně to optimistické, zdá se, že navzdory tomu všemu v duši existuje princip, který buď spontánně, případně vědomně, a v jistém smyslu neříkám, že regulovaně, ale trochu víc vědomně, vede člověka k jeho cílovému stavu, tedy k dosažení plné harmonie. To je vlastně ten stav, za kterým směřujeme, a proto ta krása je nevyhnutelná. A proto ona jakoby, jako kompas vlastně ukazuje tím směrem. Jo? Možná můžeme snad si troufnout říct i to, že krása je něco jako ideál, který v duši je obtisknutý, jo? Který v duši žije a ukazuje ten směr. Samozřejmě je dobře vnímat určitý rozdíl mezi ideálem a přítomným okamžikem, neboť ten často mívá k ideálu poměrně daleko. A lidé se někdy velice trápí tím, že ideálu jako kdyby nemohou stále dosáhnout. Jung to řeší skvělou úvahou o tom, že ideál je právě vynikající jako ukazatel směru, ale zcela frustrující, když ho chceme dosáhnout jako cílovýho stavu. Tam potom zjišťujeme, o kolik nás stvořitel vlastně předbíhá. Jo? V tom svým jaksi majestátu. Ale zdá se, že pokud začneme věnovat trochu větší pozornost tomu, co se v té duši vlastně odehrává, tomu, kudy nás ta duše vede, kterou cestou vlastně nám ukazuje, že se můžeme vydávat, tak zřejmě, a zkušenosti s tím vlastně už poměrně dneska máme letitý, a docela bych řekl, že jako spíše tedy jaksi optimistické zkušenosti s tím máme, tak ona nás vede k tomu završení té harmonie, jakéhosi spojení s tím, co můžeme považovat za krásu a ideál. A zdá se, že se to děje samo. To je na tom ještě zajímavější. Spíš se zdá, že když se člověk o to trochu jako příliš snaží, tak vlastně tomu spíše stojí v cestě. Místo toho, aby naslouchal, kam ho ta duše vede, tak on jako říká, kudy ta cesta má vést, a najednou je zase znovu ve slepý cestě, jo? A je ještě o to víc jako frustrovaný. Zatímco, když tomu naslouchá, tak ho to vede samo. A řekl bych ještě jednu velmi podstatnou věc, jaký je rozdíl vlastně teda mezi tím, když člověk naslouchá té duši a nechá se od ní vést, anebo se na to prostě vyprne. Myslím si, že lidi, kteří na to prostě prdějí, bude možná většina, nevím, já jako terapeut se s nima moc nepotkávám, potkávám lidi, kteří právě naopak se duši pokoušejí naslouchat, ale takhle celkově bych řekl, že to není úplně zvykem. Jo, že by někdo bedlivě sledoval, jak si a meditoval a tak jako zkoumal a zpytoval to. Nemyslím si, že jo, možná, že teďka jsme k tomu nucený, poněvadž ten svět venku už poskytuje spíše vodítka, která nám ukazují, kudy ne. A je to markantnější, jo? Jako tohle samozřejmě narůstá, a to myslím, že vidějí i lidi, kteří ještě před pár lety tohle naprosto ignorovali. Jo? Takže i oni jsou jaksi dotlačeni úzkostí a nouzí k tomu, že možná nakonec třeba fakt jako se začnou klást otázky. Jo? Já nevím. Jo? A moc jim to nezávidím, jo? V této době. Kdyby s tím zašli trochu dřív, Možná byli pár kroků napřed, jo. Ale v každém případě bych chtěl říct, že ten rozdíl je totiž v tom, že, jak někde říká Jung, když už jsme se narodili na tento svět a řekněme, že jsme se narodili proto, abychom dosáhli toho pomyslného cíle,
tedy té harmonizace, tak ten výsledek je zaručen. To je možná jedna z nejkrásnějších vůbec zpráv. Jo? Výsledek je zaručen. Pokud tady jste, tak si buďte jisti, že prostě dojdete do cíle. Jedna z potíží, na které prakticky narážíme, je ta, že ten, kdo tedy jaksi se pokouší do toho cíle nebo po té cestě jít vědoměji, tak má takovou jako možná v něčem trochu zajímavější šanci, totiž, že tam dojde po svých a možná dokonce s hlavou vstyčenou. Zatímco ten, který tak nějak se míjí s tímto úsilím, tam bude dotlačen takovým buldozerem, kterému se říká nutnost, anebo nevyhnutelnost. To je jako jediný rozdíl, jo? Jako, ale sejdeme se tam všichni. Proto já jsem v té knize Indios, když jsem vlastně se na to napojoval, tak jsem jako vnitřním zrakem jsem jako viděl, jak ty duše odtud odchází do toho slunce, což je brána, do které se odchází po smrti, tak bylo nesmírně zajímavé vidět ten proud těch duší, který tam jako prochází, a většina z nich je neuvěřitelně zbídačená, asi tak, jako když vás někam tlačí buldozer. Zhruba tak. Jo? Jako, jste tam taky. Ale ve stavu poněkud žalostném. Ku podivu i mezi těma dušema občas se objeví nějaká, která si tam vykračuje, prostě v pohodě, jo. Poněvadž asi nezapomněla na nějaký podstatný věci, jo. Který se pak ještě, celý život to vypadá jako největší pošetilost a nakonec se ukáže, že to bylo přesně ono, co bylo to podstatný a důležitý. Jo, tak asi jak se smáli tomu Noémovi, když se začal stavit tu archu na kopci, že jo. Opravdu tohle může udělat jenom největší pitomec na světě. A ono se nakonec ukázalo, že v podstatě chlapík jako docela dobře věděl, co dělá a proč to dělá. Že? Zatímco všichni ostatní s tím měli trochu problém, když se potom ty věci dali do pohybu. Takže bych chtěl říct, že to, co je vlastně, a možná bych ještě popsal, že to se nedá tady popsat během jedné přednášky, spíš se možná toho dotkneme v nějaký společný debatě. Já bych chtěl jenom říct, že určité procesy, které můžeme pozorovat, jakmile teda se od duše necháme vést. Ještě je tady jedna pozitivní věc, na ní upozorňovala Marie Louis von Franz, která říkala, když se díváme na dnešního moderního člověka, tak je to opravdu něco jako, ona to k tomu nepřipodobňovala, ale mně to přijde, že jako je to určitý druh zoufalství podobného, jako když bychom procházeli teda tím kravínem a nebo tím prasečákem. Zoufalí, prázdní lidi, kteří nevědí vůbec, proč tady jsou a ani nevědí moc, co by měli dělat, poněvadž samozřejmě, já bych to tak řekl, někdy zjistíte, že jsou lidé, kteří žijí třeba jenom jako z podpory státu. Jo? To si myslím, že je takový trochu smutný, ale hlavně smutný, to by nevadilo, že žijou z podpory státu. Horší je, že potom ten čas, který teda získávají, jakým způsobem ho tráví. To se mi zdá právě to smutný, jo? Že celý den jako, nejdřív to začne tím, že furt koukají na nějakou hypnózu, která tam běží asi 4 hodin denně, pak si k tomu vemou ten krabicák a nakonec vlastně postupně, jak se vyšeptá všechno, co je v nich jako živý. Jo? A to se mi zdá, že je to smutný. A na to upozorňujete Marie Louis von Franz, říká, že moderní člověk touto prázdnotou trpí, ale pokud je upozorněn, a není to tak těžký, právě na to, že v jeho duši a že duši může věnovat pozornost a že jim může naslouchat a že se od ní může nechat vést, tak tento člověk se zázračným způsobem promění. Protože najednou má ten smysl a vidí tu cestu a začne to chápat. A dokonce ten zázrak, který už mi o tom vyprávějí i některý klienti, když se jim zdá sen a oni tomu snu porozumí, a řeknou si, aha, tak moje duše je tady se mnou a ona mi posílá zprávu, že touto cestou není úplně dobré se vydávat. A že bych možná mohl nebo mohla se vydat trochu jinudy. A tak to zkusím. A duše zase pošle zprávu. A zjistíte, že vlastně rozprávíte, že vedete dialog. A že ten dialog je nějak, jak si sice nějakou moudrostí nebo nějakou zkušeností a že ta zkušenost je v tom vesmíru. A to je ta krása. Jo, člověk je tudy vlastně jakoby veden.
A tak je samozřejmě zvláštní, na to chci... Jo, a tak tam Marie von Franz říká, a najednou vidíte toho člověka, jeho oči ožijí, jeho život se probudí, najednou ho vypne tu televizi, prostě hodí někam do škarpy, poněvadž jako si řekne, bože můj, už ne, prostě tuhle hypnózu, vždyť jako mám mnohem zajímavější program. A tak ožívá a vrací se vlastně zpátky ke své původní přirozenosti a živosti té svojí existence. A možná, že stojí za to jenom říct, že některé fáze téhleté cesty můžou pro někoho být děsivý, protože jakási první taková složitější součást je něco, co vypadá jako fragmentace nebo jako dezintegrace, kdy člověk najednou vidí množství svých vlastních aspektů, které právě nejsou v harmonii, které jakoby směřují každý jinam, nebo člověk je sám se sebou v rozporu. A samozřejmě, že to nevnímá jako krásu. Rozhodně ne. A může ho to vyděsit, jo? A proto některý lidi pak končí třeba i v péči psychiatrů, protože to prostě nezvládnou, jo? Protože možná někde na něco zapomněli, anebo si něčeho nevšimli, anebo možná nějaké kroky byly trochu příliš svévolné, anebo svéhlavé. Těžko říct. Ale v každém případě v tomto, když člověk uvidí svou vlastní nejednotnost se sebou a začne tedy, jak si ty jednotlivé kousky dávat dohromady a nechá je, aby se nacházeli a aby se harmonizovali, tak potom teprve ta práce začíná mít smysl a potom teprve vidíme opravdu tu vnitřní krásu. A můžeme to zažívat. A dokonce bych řekl, nemyslím si, že by se na to člověk mohl někdy zvyknout, protože spíš si zvykneme na ten kriminál. Tohle je něco, na co si nemůžete zvyknout. Jo? To je něco, na co upozorňují ty indiáni. Protože ta krása je vlastně živá. To je to, co jsem řekl na začátku. Ten vesmír je živej. A řekl bych, že naše dnešní nejlepší přesvědčení je náš zítřejší hluboký předsudek. A je dobře si toto někdy uvědomovat a podívat se na to i ve smyslu dějin ducha na této planetě. Protože asi jako, jak někde říkala jedna paní, že jo, která tady studovala, já nevím, jak dlouho naše školství, a mně vlastně se moc líbilo, když řekla, zkusme si představit, že za pár desítek let se naši potomci na tento systém školství budou dívat velmi podobně, jako se my díváme na procesy s čarodějnicemi a s upalováním na hranici. Bude to vlastně velmi podobné. Dneska už se to taky neděje. To aspoň teda ne veřejně, a aspoň jako si člověk na to nekupuje vstupenky. Ale v tomto smyslu ten posun je opravdu veliký. A jak vidíte, to, co dřív bylo skálopevným přesvědčením a věčnou pravdou, je z hlediska dnešního opravdu zoufalý předsudek. A takhle se můžeme vyvíjet, takhle můžeme zrát a takhle můžeme jaksi vyrovnávat tempo svého vývoje s něčím, proto to tady bylo dobře řečený, stavět se vlastně vůči tomu stvořiteli jako partnersky. Neboť mám dojem, že i on celkem to jako vítá. Myslím si, že poprvé jsem se s tím setkal u Monty Python, kde myslím, že to bylo něco o tom grálu, jak se on objeví na nebi a ten Artuš si kleká a on mu říká, prosím tě, nech toho. Já už prostě nemůžu. Tohle je hrůza. Normálně se pojďme bavit. A mám ještě, mě nadchla jedna moje kolegyně, která říkala, že měla fantastický sen, ve kterém za ní přišel Jung, byl hodně zestárlý a byl hodně sešlý na hranici vyčerpanosti a řekl jí, myslíš, že bych u tebe mohl zemřít? A ona, o, taková čest, jako samozřejmě, pojďte, jako mistře, položte. Já ráda jako vás doprovodím na vaší poslední cestě. A co vás vlastně tak vyčerpalo? A on říká, už jsem k smrti unaven z toho, jak všichni vědí, kdo jsem, jak všichni vědí, co si myslím a znají má přesvědčení. Myslím si, že bude mnohem lepší zemřít. Takže
v tomto smyslu bych řekl, že opět přichází duše a ukazuje, ona taky říkala, jo, že jí to netrvalo ani 2 měsíce a události jejího života jasně ukázaly, jako proč se jí tady ten sen zdál a jako k čemu jí měl, na co jí měl vlastně připravit. Akorát, že samozřejmě to ego hold prostě vždycky je takový nějaký trošku krátkozraký a musíme si počkat, až se to stane. Pak to chápem. Pak si řekneme, jo, aha, jo, takhle. Obvykle si to vykládáme v právě v opačném smyslu. Jo, to je velmi častá naše příhoda. Takže to bych řekl, že kdybychom chtěli hledat krásu, tak já bych ji hledal v této vyváženosti, v této harmonizaci toho vnitřního světa s tím světem, do kterého vrůstám, jo, ve kterým žiju. A dokonce se mi zdá, že úplně... Já jsem jednou měl takový zvláštní jako věm, jako kdyby ke mně mluvil nějaký, pro mě to byl asi Kristus, a on mi řekl, po cestě jdi sám, anebo se všemi. A mám dojem, že ta největší krása je ta možnost jít se všemi. Samozřejmě ono jít sám, anebo se všemi je vlastně totéž. Extrovertnějšímu člověku bych doporučil, běž raději sám. Introvertnějšímu bych doporučil, zkus to se všemi a uvidíš, co ti tvůj vnitřní prostor dovolí a jak brzo narazíš na opravdového idiota, se kterým fakt jít nemůžeš. A zjistíš, co ještě všechno se musíš naučit, aby si mohl jít opravdu se všemi. A tak se domnívám, že jít se všemi a se vším může být to, čemu se říká univerzum. Proč se tomu asi říká univerzum? Protože to je ten úhel pohledu, z něhož veškeré verze jsou skutečně sjednoceny. A tam bych viděl vrchol krásy. Pokud by se člověku podařilo toto, pak mám dojem, že by krásu opravdu hledat nemusel, neboť by v ní byl celé přítomen. Byl by v ní naprosto, plně a asi taky šťastně. Tak to je ode mě všechno. A zajímá mě samozřejmě nejvíc, co k tomu řeknete vy, respektive co na tom je napováženou, co by se mělo nějak regulovat nebo doplnit, s čím bychom měli proti čemu bychom měli protestovat. Já bych se zeptala. Ano, děkuju. Ty podstatní jména mě zaujaly, protože moji rodiče se dostávají do věku, kdy je nepoužívají. A používají dostala slovesa a zájmena, takže my nevíme, co. Víme, co se stalo, víme, ono jo, jako, to, tamto, jako, kde. A já použiju podstatní jména, já nevím, co říkáš. A my to vlastně dělají dobře. A vidíte, já myslím, že na tom je krásně vidět, jak ten duch hledá sám sebe. Jo. A vlastně to, co, jako, co pro něj byla největší bolest, když se to učil, proto právě, když vidíte, jak děti jako složitě do tohohle vrůstají, tak vidíte, co všechno musíme v sobě jakoby přemoci, abychom tedy skutečně se mohli stotožnit s takovým nesmyslem, jako je podstatný jméno. A to je krásný. Tak je to, jak vidíte, první prostě co, s ohromnou úlevou, jako opouštíme. Když se zase vracíme k tomu původnímu, že jo? Já mám právě moc rád, když potom sledujete vývoj jazyka, tak jsou krásné ty jazyky, takový ty fakt hodně primitivní, kdy už jako je složitý rozlišit jako zvuky přírody od jazyka těch hodně jako jednoduchých lidí, jo? Když se hodně mlaská, tak jako je to opravdu připomíná, jak teče voda a fouká vítr, jo? Vím, že jsou nějaký severský jazyky, já když jsem právě studoval tu fenomenologii souhlasu, tak mně to vždycky přišlo, že jako souhlas je jako přijímání věcí, zatímco nesouhlas je jako vypuzování těch věcí. Jo. A existují nějaký severský jazyky, ještě hodně jako primitivní, kde skutečně to takhle je. Jo. Při tom souhlasu se člověk hodně nadechne a bere to jako do sebe, zatímco u zvířete to vidí taky, vyfrkne to prostě, jo, vyfrkne. A ty lidi to mají taky tak, prostě. Takhle projevují ten nesouhlas. Nějaký apartní ne, to nikoho nezajímá. Jo. To se musí fakt jako odmítnout prostě. Vypudit. Takže to děkuju, to je skvělý příklad. A počkejte ještě, až přejdou na úplnou telepatii.
si, ale mě oběma 78 a oni si rozumí. No jasně. Oni se baví o nějaký paní, kterou neviděli oba dva 50 let a říkají, hele, tam ta Míša, jo, ta. A teď já na ně koukám, říkám, jak můžete vidět, o se bavíte? Oni vydávají takovou energii, že ten druhý přesně pochopí, no jasně, prostě to je... Prostě prapůvodem komunikace je vlastně telepatie, že jo? To je jako, my kdybychom tady jenom trochu snížili vibraci svého vědomí, tak tu telepatii taky uvidíme, taky si na ní sahneme, jo? Nemyslete si, že tady není přítomná telepatie. Samozřejmě, že je, ona je základem tohoto setkání. No, to zbytek, to ostatní je nadstavbou. Můžu se zeptat, když jakoby mám krásu nebo lásku sám v sobě, ale ostatní jakoby nechtějí nebo jakoby odmítají jít se mnou po té cestě, tak jakoby mám to přijmout, anebo je prostě nechat být takový, jaký jsou? Počkejte, já jsem se v tom trochu ztratil. Vy krásu prožíváte, vnímáte a cítíte, ale teď... Ostatní mě považuji jakoby za... Jak to říct jinýho? Jo. Tak já vám můžu říct, že tohle to znám velice dobře. A slyšel jste možná Kateřinu na začátku, když tady hovořila o tom, že vznikla jistá otázka, jestli tento prostor může akceptovat takovýho prostě, já nevím, jak by se to, jaké podstatné jméno by to mělo vystihnout, jako jsem já. A samozřejmě, že si velice považuji toho, že jaksi jsem byl taky připuštěn. A možná, když já vám poradím jinou věc, vydržte, nenechte se zmást a prostě vydržte. Oni nemusí druzí lidé hned vlastně chápat, o co jde, protože ono někdy je velmi komplikovaný právě to vyladění. To vyladění je jako možná to nejtěžší. Jo, člověk často mluví k lidem čistě svojí vlastní řečí a to je řeč, která je funkční, ale jenom pro vás. Jo, a proto se učíme tomu jazyku. Jo? Potřebujeme se naučit i jazyku, kterýmu mohou rozumět i ostatní lidé. Ale to... A pokud samozřejmě chcete, jo, taky se na to můžete vyprdnout. Jako, vůbec jako nic. Pardon, potřebujeme taky nějaké to sdílení, že jo, to se chodí také na ty semináře, nebo do kina víceméně, že jo, ale na tyhle ty a tam právě se porovnává s tím, co cítíme a co tady se vypráví. Přesně, a proto o tom potom taky diskutujeme a zjišťujeme, že to je zajímavý, že každý si vlastně odnáší dost jinou věc. Jo, ono to takhle na první pohled vypadá, jako kdyby tady bylo něco objektivního. A samozřejmě jedno z nejšílenějších zjištění subatomárních fyziků. Mně se to teda vlastně hrozně líbí, jo? Protože oni objektivně zjistili, že nic objektivního neexistuje. Tam bych řekl, že už jsme hodně daleko. To je jako mystika jako hlubokýho už kalibru. Jo? Máme proto objektivně vědecký důkaz, že objektivita nebo objektivně existující svět vůbec nic takového tady není. Tvoříme si to všechno a velmi subjektivně. My jsme jednou udělali, Jarda vyprávěl, že dělal takový pokus, hráli nějakou hru, odehráli asi 20 minut, pak přerušili tu hru a ptali se lidí, co jako viděli. A ty koukali. Oni pak se nakonec neschudli ani na tom, jako kdo přišel první, kdo přišel druhý. A jestli přišel zprava nebo zleva. Jo? Jako. Buñuel natočil film Ten tajemný předmět touhy. V tom jednu figuru hrajou dvě herečky. Jo? A já jsem viděl ten film, a celou dobu mi vrtelo hlavou, proč to hrajou dvě herečky prostě, jo? Jako protože já jsem nenašel ten klíč. Jo, jako do koupelny vejde jedna, z koupelny vyjde druhá, jo. Seděli jsme pak, bavili jsme se o tom, byl tam Jarda a ještě nějaký jeho kolega z divadla. A já říkám, člověče, skvělý film, ale fakt jsem nepochopil, proč tu figuru hrajou dvě herečky, jako jo. A ten třetí, co s náma seděl, já říkal, taky mi to vrtá hlavu. A ten třetí říkal, jak dvě herečky? Jaký dvě herečky? A my říkali, u filmu máte rovně, že to můžete pustit znovu, že jo? Jo,
protože ještě navíc to je úplně jako odliš. Jediné, co je snad jako připodobňuje, že obě mají jako tmavý vlasy, jo. Ale jedna je subtilní francouzka s rovnými dlouhými vlasy a druhá je robustní španělský puk, prostě. Flamengo, jo, cítíte jasně, jo. Úplně jako jiný, jiná aura, prostě, jo. A byl jsem vděčný, že Buñuel pak vydal svůj životopis, kde jsem okamžitě listoval, jako, jestli by, on tam, že jo, některé věci tam jako sděluje a říká, tento film je specifický tím, že tam hlavní roli hrajou dvě herečky a lidé se mě často ptají, jaký v tom byl záměr, tak jsem rád, že mohu konečně říct, že žádný záměr v tom nebyl. Polovinu filmu jsme natočili s tou jednou herečkou, a ona zřejmě jak měla pocit, že už je nepostradatelná pro další jako natáčení toho filmu, tak začala se chovat opravdu dost jako nesnesitelně. A tak jsem jí poslal do hajzlu. A zbytek filmu jsem dotočil, proč se si nevěděl. V tom je právě ten Buñuel opravdu osvobozující, protože tam je třeba, že jo, jedna... Jo, a on taky tam říká, ostatně většina lidí si toho vůbec nevšimne. Takže zase člověk jenom žasné, jo, jak je to za to možný. On je takovej právě v tomhle nesmírně svobodný, má někde, myslím, Belladonna se jmenuje tady ten film. Přijde do bordelu, přijde nějaký chlap, takový Číňan, takový jako mandarín a má v ruce nějakou krabici, kolem něj se zběhnou ty prostitutky a on tu krabičku takovou jako otevře, to my nevidíme, co v té krabičce je, jo. A ty ženy se zděšeně rozprchnou. A Buñuel říká, často se mě lidé ptají, co je v té krabičce. Jak to mám já vědět? To já přece netuším. Takže v tomto smyslu, jako chci říct, každý máme svůj jazyk, objektivní realita neexistuje a nejlepší je v klidu si počkat, jak se věci vystříbří. A ještě jenom důležitý, aby jsme věci pochopili. Myslím, jako ne ty objektivní, ale ty první věci. To říkáte velmi dobře, protože porozumění, jistě každý ví, kolik úsilí ho stojí, aby něčemu skutečně porozuměl, nebo aspoň z části, nevím, jestli se něčemu dá opravdu jako zcela porozumět, ale aspoň do té míry, že se cítíme svobodní a nebudí nás to ze spaní. Jo, to je jistě velká. A proto tahle práce se jako vyplatí. Jo, když člověk něco fakt jako pochopí a něčemu fakt porozumí, tak jak říká někde Jung, je osvobozen od tlaku nevědomí. Jo, do té doby je právě hodně v neklidu. Ano, tak má k tomu ještě někdo? Ano? No já jsem ještě k tomu, protože se může stát, že někdo se potká s někým, kdo vlastně tu krásu jakoby nevnímá, tam já ji vnímám úplně jasně. Stále tady na tom místě, co vy, paní Hogenová, mluvila o tom, protože on se opravdu může stát a vlastně to, jak to venku vypadá, je to ukazem. Prostě skutečně jsou tady lidi, kteří ten smysl už mají prostě umrtvený. Takže já se podívám ven, prostě strom, středohoří, úžasný a vnímám krásu, ale vlastně zmiňovala to, že vy to můžete vnímat jenom, když to v sobě máte, když se to potká. Ano. A když je to umrtvený a není to tam, tak prostě kolik kubíků je to dřeva a kolik je to prostě krychlových metrů nějaký skály. Jo, jo. A tady vlastně sedíme v galerii a já jsem si vzpomněla na to, že vlastně na to jsou tvrdý výzkumy, že skutečně tím, když se vlastně vystavujete umění, chodíte do galerii, koukáte se na obrazy, na sochy, na to vizuální umění, takže se vlastně v mozku aktivují centra, které normálně magnetickou rezonancí tu měřili, který vlastně se tím vlastně svítili málo a potom teda svítí víc. To znamená, že ten smysl se v tom opravdu může, to umění může zafungovat vlastně jako zpětná záchrana, brzda, kterou vlastně si to můžeme v sobě aktivovat, už když jsme třeba o to přišli. Ano. Takže choďte do galerii, umění léčí. No proto vlastně ten Indián říkal, že to nechápe. Ano. Jo, protože on se tomu nevzdálil. Pro něj to jako nebylo relevantní. Ano. Pro něj to není relevantní, jo, protože on se nevzdálil té kráse. Zatímco, jak jsem tady řekl na začátku, jsem rád, že to jako v jistém smyslu potvrzujete, že tím, že jsme se vzdálili čemu si velmi významnému, tak musíme vytvářet nástroje,
kterým asi to připomínáme, jo? Kterým asi to jakoby vracíme. Jo? Proto umění v tomhle světě má takovou nezastupitelnou hodnotu. Že? No, já když vždycky, jako když slyším to o těch indiánech, tak ono to může vypadat, jako by to umění jako nemělo smysl. Ale ono, když jsme v tom stavu, v kterém jsme, tak má smysl veliký. Ale právě, že jsme pořád masírovaní tou většinou, která samozřejmě uvažuje materialisticky a prostě umění je nějaká nadstavba, až budu mít všeho dost. Tak... No je to vlastně taková typická volnočasová aktivita. Ano. Vlastně zbytná, která mluví první pryč. A ono je to něco, co dělá kulturu. Ano. A hlavně oni taky, indiáni, vlastně rozlišují dvojí typ pozornosti nebo dvojí typ vědomí, nevím, jak to přesně pojmenovat. Tomu jednomu říkají pozornost, která je duchovní, a tomu druhému říkají právě pozornost, která je spojená s tím egem. Jo? A to je přesně to ono. Někdo se podívá na strom skrze svůj duchovní zrak a vidí krásu. A někdo jiný se podívá skrze svůj zrak vázaný na ego a vidí to dřevo, jak by se dalo dobře využít. A právě oni říkají, samozřejmě jde o to, přesně to, co už jako... Mě vždycky fascinuje, že jako se potvrzují věci, které... Mně třeba připadá evidentní, jo, ale zjevně ne, poněvadž proč by na to stavili laboratoře, aby to jako měřili, že jo. Oni říkají to, který ten druh pozornosti rozvíjíme, který vlastně jako posilujeme, tak ten potom skutečně narůstá. Jo, zatímco ten druhý jde tak trochu stranou. Samozřejmě ve chvíli teda, kdy narůstá tenhle ten jako, vidím ty kubíky a vidím jako kouknu na kraji a říkám si, tam by mohl být. Asi kobalt, ne? Tady podle toho. Tak to potom samozřejmě těžko jako hledat duchovní vidění, že jo, duchovní, že to postupně zaklenuje a namísto toho je tato, to prospektorství nějaký typ toho prospektorství. Mimochodem... To je, jestli tomu člověk podlehne nebo ne, že jo, tomu, tý úvaze o tom kobaltu, protože tam může být i čistě geologická, jako z geologických znalostí. Že tohle bylo v Jižní Africe, když jsem byla na botanické expedici a v té době jsem měla 4 květinářství. A přijala jsem tam a tam rostly proteji, který tady stojí 160 korun květ, že jo, tak tam rostly v takové. A teď říkám, to je nádhera, větší, že to byla ta krása. A pak říkám, ty vole, 160 korun květ. Jsem začala počítat a pak jsem říkala, že ten most to nepřevezu. A tak, taky se to vemlí trošku, jako, ale tak ta krása zvítězila samozřejmě. No, říkám, co pěstujete, čemu dáte nakonec tu přednost. No, já nemyslím, že to musí být nutně buď a nebo, jo, samozřejmě, ale asi snad, neříkám, že se na to musíme nutně shodnout, ale mně se zdá, že jak si víc pozornosti dávat té duchovní pozornosti, jako, nebo tomu duchovnímu směru, v současné době smysl má, a to zejména proto, že jsme zavalovaní tím druhým typem pozornosti. A ten se jeví jako normální, jo. Mně to normálně nepřipadá. Že se došel zpět reklama, třeba, jo. Ale chci jenom ještě připomenout ten film Ten tajemný předmět touhy od Buñuela, kde je právě vynikající, já to považuji za nejlepší vtip, jsou tam dva úžasné vtipy, kdy komorník během rozhovoru toho svého jako pána, který tam s někým vede rozhovor, on slyší nějaký cvaknutí a říká, prosím tě, nebo by ses podíval, co to tady je, a v zadním plánu vidíte, jak komorník nese pastičku, do které se chytila myš, jo. Je teda naprosto zjevný, že to je jako maketa nějaký myši, jo. To i ten Buñuel, jako už nevím, jestli už tenkrát se to řešilo, ale je to naprosto zjevný, jo. A ten, v tom, já jsem to viděl možná s titulkama poprvé, a tam bylo řečeno, ten komorník říká, už skončily ty její rejdy. A je to i česky nadabovaný a v českém dabingu on říká, tím skončila její procházka podobně. Ale ten vtip, který jsem chtěl říct, to považuji za opravdu vynikající for. A pak je tam moment, který je velmi subtilní a mnoho lidem unikne právě z těch důvodů, o kterých tady byla řeč. Tam právě jde ten hlavní hrdina, ten Fernando Rey, a mám dojem, že jde právě s tímhle komorníkem. Jdou někde ve Španělsku, kolem nějaký neuvěřitelný katedrály prostě. To je jako, podíváte se na tu katedrálu a skutečně jako je teda majestátní. A ten hlavní hrdina říká, co tomu říkáte? A ten komorník řekne, nevím, v architektuře se nevyznám.
tam mám dojem, že se jako dotknul přesně tady, tady toho momentu, jako. V architektuře se nevyznám. Tak má k tomu ještě někdo? Ještě můžu. Ano. Já totiž ani nevím, jestli to je otázka, nebo, ale furt mi to tam vysí, jak říkal pán, tamhle něco, že jakoby má v sobě tu krásnou lásku, že není přijatý. A mě tam normálně naskočilo, ne to, co jste teda teďka říkali, že to je o kondu, ale mě tam naskočilo, že vlastně už jako dítě, když jsem měla možnost setkávat se s lidmi, kteří byli, my bychom řekli, postižený, ale my, co to vlastně mnohem svítí, jako mnohem víc svítící bytosti, než jsme my. Tak já jsem vlastně, a mám to do dneška s takovýma těma zvláštníma jako zářivýma bytostma do mě. Že vlastně já vždycky mě to jako až děsí to světlo a tím pádem se stáhnu a vlastně jakoby taky tam asi nevysílám úplně ten impuls té lásky, ale vůbec to není o tom, že bych jako pohrdala tím člověkem, ale naopak mě to vlastně jako stahuje, protože to neunesu, jakoby tu sílu té duše nebo já nevím. To jsem teda moc rád, že tady to říkáte, jo, protože to skutečně jako odpovídá té zkušenosti. To takhle vlastně je. Ale bohužel, já třeba v té terapii potkávám hodně lidí, kteří jsou, řeklo by se, na hodně vysoké frekvenci vibračně a jejich osudem, a často si to vybírají právě jako, jako konstelaci rodinou, je vlastně to, že po nich jako se šlape. A jako kdyby bylo potřeba je zašlápnout dolů prostě, jo. Protože právě cítíme, že v něčem nás jako přesahujou a ono tohle se jako špatně snáší vlastně, jo. Osobně si myslím, že pokud tady byl někde nějaký Ježíš, takže to byl ten hlavní důvod, proč ho nakonec strčili na ten kříž, poněvadž jako, ono je to těžký. Bejt jako s člověkem, který vám vidí do žaludku. Jo, mě říkal Ondra Smejkal nedávno, že je přesvědčený o tom, že právě Lao Tse, když jako odcházel z té říše, z té Číny, on tam říká, že jo, zase ta temnota nabrala vrchu, a tak teda odcházím pryč, zavazuju si boty a jdu. A Ondra Smejkal říkal, člověče, já jsem přesvědčený a zdá se, že některý jako ty známky ukazují tím směrem, že ten, kdo ho chtěl vlastně, že ho opravdu, že on vlastně utíkal, protože ho chtěli zabít. A zřejmě to byl Konfucius, který jako vlastně osnoval nějaký takový jako dění směřující k tomu, že by ten Lao Tse prostě byl zavražděný, jo. Protože právě bylo pro něj těžký, že tam je někdo, kdo jako je svobodnější než on a je vlastně jako rozměrnější. Jo. Taky se vypráví ta historka, že když Konfucius navštívil Lao Tseho, aby se ho zeptal na nějaké věci technického typu, tak ten Lao Tse mu to vysvětlil a na závěr teda Konfucius odchází a nedá mu to právě, protože ten pocit celou dobu má, tak říká, neřekl by si něco mně jako osobně? A Lao Tse říká, odhoď píchu a namyšlenou ironii a budeš šťasten. To víte. To je těžký. To je těžký. A on prej pak se říká, že přišel za svýma žákama a řekl jim, já ve vesmíru jsem pochopil všechno. Všechno. Jediný, co nechápu, je drak. Ta lehkost, se kterou se pohybuje mezi nebem a zemí. Dnes jsem se setkal s drakem. A ono, to, co v první chvíli můžete cítit jako povznášející a vlastně byste za to mohli být vděčný, tak to ego má velice zvláštní schopnost to překroutit a otočit. A podle mě to je ten důvod, jo? Přesně, proč jsou ty lidi nakonec jako stigmatizovaný. No, proč se jim děje tady to. A já si myslím, že to má dvojí smysl. Ten druhý smysl je ten, aby oni si tu svoji hodnotu byli schopni víc uvědomit a realizovat ji vlastně jako bez toho tlaku. Jo, že ono to, když se něco ve vesmíru děje, tak se to neděje náhodou. Jo, proto vlastně ten pohyb je, jaksi, to jsou spojený nádoby. Jo, a myslím, že ve skutečnosti to může jako těm lidem v podstatě prospět. Čili je to tak, že se setkávám jako bez toho světelnější verzí sebe sama a to mě děsí? Ano. A já vlastně jsem se jenom otevřít ten přijímač, abych to teda dokázal. Přesně tak. Já si to tak jako vědomuju, že i mě samotnou to jako by mrzí, že to tak mám. A jsem si vědomá, že to jsou ty programy toho strachu vlastně a to jako by malinkatý ego. A vím o tom, ale nedokážu s tím tu chvíli třeba jít udělat. Takže se s tím setkám znova, tak zase do čálku se lepší, ale to ještě není. Ano, ale už to, že o tom víte, je úplně skvělý. Jo, protože mám dojem, že mnoho lidí, kteří toto vůbec netuší, tak rovnou jdou vlastně do té exkomunikace nebo do nějakého typu jaksi znehodnocení. Jo, ty to mají jinak. Jo. Dokonce jsem slyšel jednou úvahu nějakého psychologa, který říkal, že když studují jako šikanu,
takže zjistili, že vůbec to není tak, že ten, kdo někoho šikanuje, že by měl celé výčitky svědomí. Ani v nejmenším. Jo? Je to, podívejte se na ně. Na toho hajzla. Jo? Jednou mojí známou prostě šikanovali už snad ve školce. To už bylo ve školce prostě. A její maminka to nechápala. Ptala se té holčičky, prosím tě, proč ti to dělají? A ona řekla, protože tak smutně koukám. No. Ale rozumíte prostě. Ale to není, ale ty lidi, kteří to dělají, jak říkám, ty nemají ani tu výčitku, protože ten to připadá, že takhle to má být prostě hajzlivem. Co tak kouká, jako. A to, že vy to vidíte, znamená, že už jste z toho v podstatě venku. No, jinak byste to vidět nemohla. Já jsem jednou měl sen, ve kterém jsem se setkal se Sokratem a on mi vysvětloval něco ohledně světla. Říkal, že vlastně, jako když sem lidi přicházejí, ty duše, tak si přinášejí určitý druh světelnosti a čím víc toho světla si přinesou, tím rychleji se probudí. A pak mi řekl, já jsem potkal jednoho, mě až potom došlo, že to zřejmě měl na mysli Platóna. Já jsem potkal jednoho, ten měl tolik světla, že jsem ho ani neviděl. Jako kdyby tím chtěl říct tohle, jo. Protože nevím, já jsem, nevím, do jaký míry studujete třeba Sokrata, ale když Sokrates umíral, tak byl obklopen svými nejbližšími, ale Platón mezi něma nebyl. Jo, to, takhle to zřejmě taky mohlo být. V tomto smyslu, že i on to tam jako sděluje. No, že zřejmě, já si myslím, že to je, že tato relativita prostě funguje. Proč myslíte, že v přírodě dravci dorážejí na víra velkýho? A přitom jsou to, řeklo by se, jako, jo, že jiný zvířata dorážejí na dravce to, co by člověk pochopil. Jo? Jak říká ten Konrad Lorenz, snaží se mu znechutit to setkání. Jo? Ať si příště vybere jako jinou potravu. Ale proč to dělají dravci na jiný dravce? Podle mě právě proto, že cítí, že jsou silnější. Jo? Že jakoby mohutnější, že vlastně jako ta vibrace je jinde. Tak to jsem, děkuju, že jste na tohle upozornila. A ještě já děkuju a tady takovou vlastně mě ještě napadá jedna věc, která vlastně je pod tím taky, že je to dobrý pro nás, když jsme v té roli toho, kdo je v tu chvíli ten jako světelnější, tak je to vlastně skvělá pomůcka uvědomit si, že ten druhý, že co mě vlastně způsobuje, proč on mi tohle jako vydělá, že mi to pomůže ne, jako nenechat se tím strhnout a propadat do toho, o čem on mě přesvědčuje, ale uvědomit si, že on to prostě dělá, protože to seré. Přesně tak a zároveň si myslím, že pokud člověk jde takhle daleko, tak může už i se přeladit na toho člověka, protože on na vás se přeladit nemůže. Jo, on nemůže jít do vibrace, ve který jste vy, ale vy do té jeho můžete. A když se na něj přeladíte, tak to napětí zmizí. To napětí zmizí naopak, vlastně on to vnímá jako s velkou úlevou a vlastně nemusí se dít tyhle ty věci. Ano, momentík. Já bych se chtěl prosím zeptat, jakým způsobem by měl muž nahlížet na krásu žen, které s ní nepřipouští nebo s ní vědomě nepracují? Počkejte. No ne, to... Já bych to řekl trošku teda jazykem pro mě... Nevím, snad neznehodnotím jako vaši otázku, ale řekl bych, muž, kterému se zdá, který dospívá k názoru a k přesvědčení, že je v kontaktu s nějakou ženou, která disponuje určitou krásou, ale o té kráse neví, co by měl dělat? Jo. Prosím, pěkně na rysný úkol. No, já si skoro myslím, že tohle jako, pokud ten muž tohle takhle skutečně jako dospěl tady k tomuhle tomu, jo, takže to už je tak jako pokročilý postoj, že bych mu doporučil, aby si tohle přesvědčení nenechal vzít. A myslím, že dřív nebo později ta žena jak si na to zareaguje. A to je přesto, že o té kráse neví, jo? A jinak vám musím říct, že
Co se týče jaksi vztahu mezi mužským a ženským světem v tomto smyslu, tak my muži dost často přes všechna tato krásná přesvědčení můžeme zjišťovat, že jsme v nejlepším případě učni. Když teda potom nakonec zjistíme, jak ty ženy to fakt mají. A proto jsem doporučil, aby toto přesvědčení jaksi odolalo. Vím, že někde psal Jung Joyceovi, že v jeho Odysseovi je posledních 30 stran monolog ženy, což je vždycky směšný, když muž jako se snaží vcítit do ženský duše. Ono v obráceně to taky není, kdo ví co. No. Ale jako v tomhle případě bych řekl, že ještě nápadněji to drhne. Zatímco ten monolog té ženy v podání toho Jamesa Joyce je skutečně ohromující. A ani Jungovi to nedalo, aby nenapsal teda Joyceovi, že posledních 30 stran tohoto monologu mu řeklo o ženské duši mnohem víc, než asi 40 let jeho terapeutický praxe. A že to, co tam píše, mu musela našeptat samotná ďáblova babička. Takže zajímalo by mě, jak se tohle bude vyvíjet, jako jo? Tohle, o čem vy mluvíte. Můžu dát vědět, ale ještě nevím, kterou si Buď to vemte tu, která jako první zareaguje. A nebo berte všechny. Krásy není nikdy dost v životě člověka. Ano? Já bych chtěl tady tomu tématu něco dodat, ohledně toho, jak jsem se vlastně dostal tady k tomu, a proč tady vlastně i jsem. Je, že jsem naslouchal vlastně svoji duši, protože když jsem ji prvně poznal, tak jsem se jí bál. Bál jsem se jí kvůli tomu, že mi chce ublížit, ale pak, když jsem začal s ní dělat konverzaci, tak mi chtěla vlastně pomoct. Tak jsem jí naslouchal. A vlastně jsem došel k tomu názoru, že všechny bych měl brát takový, jaký jsou, a milovat je takový, jaký jakoby nosou. A tím pádem jsem našel jednu holku, která mi taky brala takový, jaký jsem, a já jí taky brala takový, jaký jsem. Protože jsem mi to právě že napsal a ona řekla, že je taky do mě jako tajně zamilovaná, ale bála se mi to říct. Tak teďka spolu vlastně chodíme a vlastně žádnou chybu ani v sobě ani nevidíme, nemáme strach, že se jako ztratíme a jsme vlastně se sebou spokojení. Máme se rádi a to asi to nejdůležitější, že se chápeme a nevidíme žádné chyby v sobě. No, taky proč? Taky proč, jo. Ano. Když přijímáte druhýho takovýho, jaký je. Takže ani chyby nevidíte. Ono to stačí. Já mám rád jeden film, který se jmenuje Dobrý Will Hunting a tam jeden ten hrdina říká, když se baví s tím druhým, tak mu říká, co vaše žena, jako měla nějaký nedostatky? On říkal, ta měla nedostatky. Ty jsem na ní měl nejradši. Měl nedostatky. Ty mě s ní zbližovali. Protože o těch jsem věděl, jenom já, druhý lidi to ani nevěděli. To mně přišlo velmi hluboce lidský, jo? Že takovejhle postoj samozřejmě umožňuje partnerství, který jako je v klidu a v harmonii. Většinou na to narážíme, když jako je pro nás obtížný přijmout s tím druhého člověka. Že? Tam právě narážíme. Tak ještě něco? Nebo už jsme to vyladili aspoň? Ano. Právě jsem narazil na to, jak jste mluvil vlastně o tom ideálním, o tom vlastně přiblížení k tomu indiánství. A já teď vlastně budu mluvit z vlastní zkušenosti. A to je to, že já prakticky dneska už žiju skoro 4 roky v přírodě. Žijeme se svým mužem v karavanu. A musím říct, že neznám nic krásnějšího, než když otevřete dveře a vlastně vidíte vycházející slunce. Takže to je něco opravdu úžasného a neměnila bych ten život, který máme dneska. Nehledě na to, že mám i nádherný stav právě se svým mužem. Jo, to je fantastický a samozřejmě přesně to. Jsem rád, že o tom mluvíte jako z vlastní zkušenosti, že víte vlastně, o čem ta řeč je. Já když jsem se před 15 lety odstěhoval v podstatě na kraj lesa, tak jsem zpočátku řešil, řekněme spíš přesně, toho domestikovaného tvora ve mně, který měl tolik odporů, že ani jako netušil, že jich tam tolik má. Jo.
A dneska je samozřejmě jsem o dost dál jako v tomhletom smyslu. No. A věřím tomu, že ta cesta se bude vyvíjet dál a dál. A je nádherný prostě, jo, když jako vstanete a kolem vás nejsou právě paneláky, ale je tam příroda. Ta se povedla. Ta příroda se nám povedla. Jsem si vzpomněl, jak v tom jednom filmu nějaký chlapík, který jakoby dělá planetu, on vyrábí tu planetu, jako tuhletu, tak říká, za norské fjordy jsem dostal zvláštní cenu. Pořád žijete na kraji. To je nejlepší soused. Sice pravda je, že jako dvakrát nebo třikrát mi tam vlítli nějaký jako zloději a ty na to šli od lesa. Ale nějak ten les z toho skutečně jako vynět nemohu. Já myslím, že ten opravdu jako v tom prsty nemá. Tak jo, tak přátelé, já cítím, že to máme asi vyladěno. Tak vám moc děkuju a přeju nám všem, ať ta krása v nás teda jaksi sílí, ať je pěkně zakořeněná a ať nás celý život vlastně provází a rozkvětá společně s námi. Možná máme ještě nějaký roky před sebou, snad. A nechme se teda překvapit. Mějte se. Na shledanou. Děkuji.